Šedí mimozemšťané, známí také jako Zeta reticulans, Roosevelt Grace nebo Grises, jsou mimozemské bytosti, které podle novináře CDB Bryana útočí nebo se hlásí ve větší míře na americké půdě. Ve skutečnosti 73% všech hlášených mimozemských setkání ve Spojených státech popisují šedé mimozemšťany, což je výrazně vyšší podíl než v jiných zemích. Šediví jsou typicky reprezentováni jako maličké humanoidní bytosti, které mají snížené nebo zcela chybějící formy vnějších částí lidského těla, jako jsou nos, uši nebo pohlavní orgány. Jejich těla jsou obvykle popsána jako prodloužená s malým hrudníkem bez svalů a viditelnou kosterní strukturou. Jejich nohy jsou reprezentovány jako kratší a kloubově jinak, než je to u lidí. Přesný původ šedých je jako stereotypní mimozemské bytosti, které je těžké specifikovat. První literární reference se uvádí 1893 v článku Beletrie od A.G. Wellse, který popisuje rasu šedokožních bytostí, které byly možná metr vysocí s velkými hlavami a velkýma očima černé barvy. V roce 1947 byli šedi spojeni s přistáním nebo havárií létajícího talíře v Rooseveltu v Novém Mexiku. Několik dalších tvrzení bylo od lidí, kteří tvrdili, že viděli personál americké armády manipulovat s těly, které byly plešaté, neobvyklých rozměrů a bytostmi velikosti dítěte. Další zmínka byla v roce 1961. V novinových zprávách se hovoří o únosu Betty a Barneyho Hillových, a to právě šedými. Je třeba zmínit, že Betty a Barney Hillovi tvrdili, že ve stejném roce 1961 byly cizími bytostmi uneseny a převezeny na cizí loď. V hypnoze Betty Hillová později vytvořila hvězdnou mapu, která obsahovala domovskou planetu jejich únosců, a ta se nacházela v hvězdném systému Zeta Reticuli, což je třetí planeta jedné z hvězd binárního systému Zeta Reticuli. Betty začala poté šedé bytosti označovat jako Zeta Reticulans. Mnoho skeptiků se okamžitě ozvalo a kritizovali příběh Betty Hillové, ale nakonec sami museli mlčet, protože se po letech dokázala existence planety Zeta Reticuli. Hvězdný systém Reticuli je ve vzdálenosti přibližně 39,3 světelných let od Země. I v tomto je tento příběh zajímavý, protože většina dat z hvězdného systému je známá od roku 2000, ale co vyjádřila Betty Hillová, bylo v roce 1961. Později, v roce 1987, vydal spisovatel Whitley Strieber knihu Přijímání, která byla na rozdíl od předchozího díla zařazena do kategorie non-fiction a v té popisuje řadu blízkých setkání, o kterých tvrdí, že zažil s šedými a dalšími mimozemskými bytostmi. Následující rok, 1988, Christophe de Chavannes vyspovídal spisovatele sci-fi a francouzského ufologa Jimmyho Gaye
během své týdenní televizní show Cíl Montmartre. V tom rozhovoru Guy zmínil Majestic 12, což je jméno k údajnému tajnému výboru vědců, vojenských představitelů a představitelů vlády, vytvořeného v roce 1947 výkonným příkazem amerického prezidenta Harryho S. Trumana, aby usnadnil zatajování a výzkum mimozemských vesmírných lodí a popsal existenci toho, co nazval malí šedí, kteří byli později ve Francii známi jako Petits Gris. Dále jsou šedí často zapojeni do tvrzení o únosu mimozemšťany. Mezi zprávami o setkání s mimozemšťany tvoří šedí asi 50% v Austrálii, 73% ve Spojených státech, 48% v pevninské Evropě a zhruba 12% ve Velké Británii. Tyto zprávy zahrnují dvě různé skupiny šedých, které se liší výškou. Stejně tak obvinění z únosů jsou často označována jako extrémně traumatická, podobně jako je únos lidmi. Následný výzkum ukázal, že emocionální dopad vnímaných únosů může být stejně velký jako zneužívání, sexuální zneužívání a další traumatické události. Proto jsou oči často konstantním zaměřením ve vztahu k únosu. Hlášení o únosech často popisují šedé bytosti, které se dívají do očí unesené osoby těsně před provedením mentálních zákroků. Tvrdí se, že tento fixní pohled vyvolává halucinogenní stavy nebo přímo vyvolává různé emoce. Jinak doporučuji se podívat na mém kanále na videa s Corym Goodem. Ten říká, že šediváků je víc typů. Takže koho zajímá toto téma, tak nezapomeňte po skončení videa navštívit můj kanál a podívat se. No a toto už je stejně konec tohoto videa. Takže díky za pozornost, komu se toto video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.